Tohle je Nevlog. Hej, na zdraví showboardci, já jsem Skype, jak se každý dělá penky, jak Apple, Polo, jmenuji se Martin, říkajte mi, jak chcete, hlejte, jo. A já jsem úplně nejvíc jako kritický člověk. Jakože fakt jako všechno, co je prostě, co může být, tak to prostě zkritizuju. Jakože dejme tomu třeba, tohle že je zeď, tohle to je zeď, to není žádná zeď, tady tohleto, fuj, co to je, to ani náhodou. No, tady to je pěkný. Proč vůbec se natáčíme v lese? Pojďme natáčet v lese. Hej, ty natáčíš v lese, ty kopíruješ vidrejla. Shut up! Ty, mě se tady fakt líbí, já si úplně připadám volný jako pták, já bych úplně běhal. Ty vole, kořen, s**ru na to, jdu domů! Zdi. Zdi, promiň. Já jsem si neuvědomil, jak jsi skvělá, dokud jsem o tebe nepřišel. A pak mi to došlo. Lidi mají bohužel tu tendenci si jako nevážit věcí, když je mají, a pak si to teprve uvědomí tu jejich hodnotu, až když je nemají. Tak promiň. Každopádně, jak jsem kritický na okolí, tak ještě víc jsem kritický sám k sobě. Například můj kanál. Mám na něm něco přes 90 videí. A z toho se mi jich líbí asi jenom jako 5. A ten zbytek prostě... Prostě fontána blitek. To se rýmovalo. Prostě ten zbytek se mi nelíbí. A víte, který z těch videí je úplně jako nejhorší jako ever? Tohle video, co teďka natáčíš? Ne, je to tohle. Jak to bylo se Skymaxem? První díl má přes 100 000 zhlédnutí. 100 000 zhlédnutí. 100 000 zhlédnutí. 100 000 zhlédnutí. 100 000, chápete to? To je jako hrozně moc. A ještě trošku víc. Chápejte, já jsem to video dělal původně jako prostě pro jako třeba 2, 3 tisíce, 4 tisíce jako lidí, kteří prostě nějak jako byli fanoušci GitCraftu, tak prostě v rámci toho 1. dubna měli jsme tam ten poreček, dostal jsem ban, to známe všichni, tak jsem to udělal. Ale ono má 100 000 zhlédnutí. Taková monstrózní srač. Kdybych věděl, že to bude mít 100 000 zhlédnutí, tak prostě napíšu scénář, storyboard, najmu prostě maskérky, všechny ty nesmysly a prostě budu to přeprovat měsíc. Namísto toho jsem to zprcel za jedno odpoledne a prostě jsem to tak jako vydal jako taková jako sradička, že abychom dokončili ten event. Jenže teďka je ta nejhorší věc. Je to hrozně hrozný video, že jo? Ale na druhou stranu, je to 100 000 zhlédnutí. Je to jako fakt špatný video. Ale má 100 000 zhlédnutí. To video je jako opravdu špatný. Ale chápeš to? Má 100 000 zhlédnutí. To jsou money, to je fame, to jsou komenty, to jsou lajky. To video je úplně neskutečně prostě blicí kulomet. Money, sláva. A teď jako co? Jako jak je možný, že taková jako fakt věc, která mě se osobně jako autorovi hrozně nelíbí, má 100 000 zhlédnutí a je to jedna z nejsledovanějších věcí. To nedává smysl prostě. Jo, je to horor. A pro mě ještě větší než pro ty lidi, co za to sledujou. Protože to je jako moje a lidi na to koukají. Ježiš, a Skymax upustil od každodenních činností a vydal se na výpravu za odpověďmi a pravdou. Mistře, prosím vás o radu, mám dělat kvalitní videa, které nikdo neuvidí, nebo totální sračky, co potom uvidí 10 000? Ptáš se na otázku, kterou si lidstvo pokládá od počátku věků. No a odpověď je? Odpověď se nachází tam, kde to velice dobře znáš, ale nejvíce se tam bojíš jít. Check it up.